Je to možná zajímavé, ale přesně po 35 letech otvíráme hotel Bobík vlastně od prvního otevření, protože v prosinci 77 byl tento objekt kolaudován, v lednu 78 byl zprovozněn. Vážení hosté, zastupitelé, přátelé, vážené firmy. Myslím si, že tímto jsem vypověděla, kdo je na dnešní slavnostní otevření pozván. Velice si vážím toho, že jste si našli čas a zúčastníte se tohoto slavnostního otevření hotelu Bobík. Malinko se změnil název, dali jsme tam městský hotel Bobík, protože ho má město. Je to zajímavé, když vezmeme, že hotel Bobík má svou hotelovou část nepřestavěnou původní, restauraci nepřestavěnou původní, formanku nepřestavěnou původní, vinárnu nepřestavěnou původní. Akorát někde vzniklo několik příček. Málo. V restauraci se nám povedlo vestavět volarský minipivovar. Věřte, nevěřte, v roce 1961 se ve volarském pivovaru přestalo vařit pivo. Po 80 letech. Takže já věřím, že ta historie je opravdu se opakující, takže ten mini pivovar bude mít tak skvělý úspěch, jak měl volarský pivovar. Ve formance vznikly úplně dvě malé příčky, dá se říct dřevěné, a formanka má nádech právě formanky. Ve vinárně vzniklo 5-6 příček a jsou to lázně. A protože osmička je hrozně špatné číslo, takže oficiálně otevřeme 9. Od zítřka od 10 hodin pro veřejnost. Ubytování, restaurace, pivovar, formanka, galerie, ale to si myslím, že bude mluvit kolega magister Pavlík. Ale prostě všechno to krásné, co můžeme teď jako město lidem nabídnout. Přestřihli jsme páskou. Já jsem si dovolila pro každého připravit malý dárek, tu památku. Dovolte v současné chvíli oficiálně městský hotel Bobík předat jednatelům panu magistru Pavlíkovi a panu Roučíkovi. Tuto slavnostní chvíli nějakým způsobem protahoval, protože samozřejmě všichni už se těšíte na to, abyste viděli výsledky práce,
které město Volary za poslední rok zde s touto budovou vykonalo. Jediné, co si myslím, že je potřeba zmínit, je znova poděkovat zastupitelstvu města Volary, protože jenom díky zastupitelstvu města se podařilo uskutečnit skutečně neuvěřitelnou myšlenku, kterou jsme na začátku všichni měli. A není to tak dlouho, kdy jsme byli před rozhodnutím, zda hotel provozovat, prodat či zbourat. Já jsem v této chvíli skutečně velice rád, že osvícení zastupitelé rozhodli, že hotel se bourat nebude a že jsme vybudovali něco výjimečného. Nejedná se jenom o hotel jako takový, ale jedná se celkem o celý komplex, který je projektem, který samozřejmě daleko překračuje hranice města Volary, protože kromě vynikající kuchyně, ze kterou se samozřejmě počítalo, máme zde skvělý mini pivovar, máme zde skvělou myšlenku prosazování konopných lázní a také věc, která na Volary si myslím není úplně standardní a myslím, že občané ji přivítají a časem si budou této kulturní události vážit. A tímto vás zároveň všechny zvu na zítřejší vernisáž v 18 hodin, protože otevíráme novou městskou galerii zde přímo v areálu tohoto hotelu. Takže za to všechno vám všem patří veliké poděkování. Samozřejmě ten největší díl odvedlo současné vedení radnice. Velice se angažovala paní starostka a samozřejmě odbor investic a správy majetku. A věřím, že oceníte naše úsilí a že se vám celý projekt bude líbit. A já osobně věřím, že bude fungovat a že za rok se zde shledáme a budeme pouze vychutnávat výsledky naší práce. Myslím, že paní starostka i pan magister Pavlík už řekli vše důležité, ale také bych se chtěl připojit a hlavně poděkovat paní starostce, odboru investic a správy majetku, všem zastupitelům za podporu a všem firmám za skvěle odvedenou práci, kterou si myslím, že za pár minut zhodnotíme a doufám, že se vám bude líbit vše, co se tady nově vybudovalo a pevně věřím, že hotel bude sloužit mnoho let, mnoho desítek let a hosté se sem budou rádi a často vracet do Volar. Máme za sebou slavnostní otevření hotelu. Jak se vám hotel líbí? Já musím říct, že jsem tady v tom hotelu byl vlastně před rokem nebo před rokem a už nějakým časem, kdy město Volary ten hotel koupilo a za ten rok musím říct, že se tady povedlo úžasný, ohromný kus práce a musím jenom volarským pogratulovat k tomu, co se jim tady podařilo. Je to něco nádherného a věřím, že ten hotel si najde své místo mezi návštěvníky Šumavy a že bude mít vždycky dost návštěvníků a nebude bojovat o přežití, ale bude se mu dařit. A já mu to přeju do budoucích let, aby se mu tady skutečně dařilo a byl chloubou Volar i do budoucna. No tak já jsem tady vzpomínal, že ve stejné situaci jsme byli před 35 lety, to jsem tady byl taky. Byl jsem mladší a ten zub času udělal svý za tu dobu, ale Bobík ten zkrásnil za tu dobu. Takže určitě jsem rád, že tady tohle zařízení je, že je v takovém stavu, jako jej vidíme. A jenom moc si přeju, aby nejen volarští, ale i přespolní přicházeli a byli tak spokojeni, jako se v tuto chvíli já. Jak vidíte budoucnost hotelu a co byste popřál? No, kdybych ji viděl černě, přestože jako jsem měl výhrady taky, tak bych asi nikdy nezvedl ruku pro to, abychom ten hotel koupili a provozovali. Ale myslím si, že z těch scénářů, které byly k dispozici, bylo toto řešení nejlepší a že je dobře, že je to tak, jak to je. Máme za sebou slavnostní otevření hotelu, také pivovaru a vidíme, že ochutnáváte, tak jaké je? No, já bych řekl, že určitě výborný. Já si myslím, že důležitá je jedna věc, totiž, že to je nepasterovaný, živý, nefiltrovaný domácí pivo. Takže ta chuť je pro mě malinko až podružná, ale důležitý pro mě, že to je prostě vařený z našich surovin, jakoby respektive doma, že to je domácí pivo. Já jsem prošel celý ten hotel, hrozně se mi to líbí, já myslím, že se to povedlo, že i restaurace, galerie, i lázně jsou opravdu vybavený velmi moderně, velmi pěkně a věřím tomu, že ty hosti budou spokojení. Jak vidíte budoucnost hotelu a co byste popřál?
Tak já jsem optimista, já věřím tomu, že to Volarum přinese příliv nových lidí, příliv turistů a pro město jako takový a pro občany samozřejmě možnost, kde se můžou dobře najíst, kde se můžou scházet. A věřím tomu, že ten hotel i přinese městu takovou jakoby touhu k tomu hotelu přidávat další a další věci pro turismus. Jo? To znamená, myslím si, jako cyklostezky a tak dále. Že ten hotel přinese prostě další myšlenky. Pivo je opravdu výborné a všechny diváky televize Prachatické mohu pozvat na výborné volarské pivo. Fakt je pivo dobrý, dobře hořký, dobře vyťukaný. Říkáte vybavení a ostatní nabídce služeb hotelu. Kdyby to nebylo ve Volarech, tak bych byl kritický k tomu, že město postavilo hotel, ale tady nebyla prostě jiná možnost, protože to samozřejmě hrozilo tím, že z toho vybouraného hotelu bude ubytovna pro nepřizpůsobivé, takže jsem to paní starostce a vedení města taky doporučil, aby město koupilo ten objekt a pokusilo se ho rozběhnout. Nebude to jednoduchý, bude to složitý, ale prostě tady nebyla jiná možnost a taky to mohlo skončit mnohem, mnohem hůř, takže místní lidi to musí podpořit, chodit na pivo, chodit do lázní a bude to fungovat. Držím palce. Jak vám chutná pivo? Jednička s hvězdičkou, dvakrát podtržená. Jak jste spokojen s nabídkou a ostatními službami hotelu? Teď se jdu podívat, protože začal jsem tady v restauraci. Musím říct, že pivo je opravdu úžasný a já si mu dovolím popřát. Přeju úspěch nejenom hotelu Bobík, ale přeju úspěch volarskému pivu. Přeju mu, aby bylo silné jako ojnice lokomotivy, aby bylo lákavé jako rovnoběžné dálky a aby jeho věhlas se za ním táhl jako kouř za podvečerním rychlíkem. Myslete globálně a pijte lokálně. Chutnal jsem ho a jak jsem byl informován, je plzeňského typu, že vynikající, hořký. A já jsem se v Plzni 5 let učil na vysoké škole, takže k tomu plzeňskému pivu mám a k plzeňskému kraji vztah. Takže opravdu oceňuju a myslím si, že toto pivo se najde opravdu hodně dobrých štamgastů. Jak se vám líbí vybavení a nabídka služeb hotelu Bobík? No tak aspoň, co jsem měl zatím možnost projít, tak si myslím, že je tady odvedený velký kus práce. Neboť toto vybavení, které tady je opravdu stylové, je to vidět, že to je všechno nové. Leskne se to tu, já si myslím, že hoteloví hosté mohou být spokojeni. Já bych si moc přál, aby to ten úspěch mělo, aby ty Volary už tímto nebyly poznamenáni tím, že mají v centru města dům, který je neobydlen, který chátrá a podobně, a aby se to našlo spokojené zákazníky a aby to bylo samozřejmě i ku prospěchu všem občanům tohoto města, aby sem chodili rádi, aby tady mohli relaxovat v lázních, aby si tady dali dobré pivo a aby to byli všichni spokojení. Já jim v tom držím palce a věřím, že ten pomyslný krok, alespoň v tom vybavení, udělali velice dobře, tak teď už zbývá jen ten druhý, to znamená skvěle a dobře to provozovat a nabízet výborné služby a já věřím, že to zvládnou. A myslím, že mě to docela překvapilo, protože jsem nečekal, že to je v takové kvalitě udělané, takže hodně mě to překvapilo. Jak vám chutná pivo? Vidíme, že jste již ochutnal. Pivo mě překvapilo taky, vypadá, že bude asi prodejný a je velice dobrý, takže občas sem budu chodit. Jak vidíte budoucnost hotelu a co byste mu popřál? No právě to je asi to, co jako zastupitel si myslím, že by je pro nás teďka nejdůležitější, aby si to prostě na sebe umělo vydělat. A věřím tomu, že to půjde, protože je tady hodně co těm volarákům nabídnout i těm, kteří sem přijedou, takže věřím tomu a že to půjde teda tak. A to přání? Přání, ať sem lidi chodí a zkusme to, navštívte to a možná, že si to všichni oblíbíme, bude to dobrý. Máme za sebou slavnostní otevření hotelu, jaké jsou vaše pocity z dnešního dne? Tak já jsem především velice rád a spokojen, že veřejnost přijala tento projekt velice pozitivně a lidé, pokud měli možnost si celý objekt prohlédnout, tak byly pouze pozitivní ohlasy. Bezprostřední dojmy. Můžu říct, že jsem byl atmosférou velice mile překvapen. Velice se mi
líbilo slavnostní otevření hotelu. Musím říct, že byl to pro mě pocit vlastně úplně nový, protože dosud jsem nic takového nezažil, co by se bezprostředně týkalo i mé osoby. A je to samozřejmě pro mě velký závazek, protože jako ve funkci jednatele, kde jsem vlastně s panem magistrem Pavlíkem, tak máme před sebou, bych řekl, nelehký úkol a doufám, že nikoho nesklameme, že budou všichni spokojení a že hotel naplníme co nejdříve. Co pro vás bylo nejtěžší na organizaci znovu otevření hotelu Bobík ve Volarech? Tak samozřejmě těch překážek na cestě se ukázala celá řada. Nejprve jsme řešili stavební práce a v momentě, kdy se začaly tyto práce chýlit ke konci, tak samozřejmě to bylo personální zabezpečení. Ale nemám pocit, že by některý z těchto úkolů byl těžší nebo lehčí. Já myslím, že společným úsilím jsme dokázali vzkřísit velice zajímavý a úspěšný projekt, kterému já osobně velice věřím. Tak já si myslím, že právě organizace znovu otevření byla celkově úplně ta nejlehčí. Hodně těžká byla práce okolo, kterou jsme tady odvedli, aby jsme právě měli možná to nejlehčí otevření. A já si myslím, že otevření se docela povedlo, protože dneska tady hotelem prošlo stovky lidí a mám z toho velice dobrý pocit, protože lidi byli spokojení. Což je takový ten výsledek, takový to správný poděkování, který jsme asi chtěli možná. No. Jak jste řekla, otevření předcházela řada příprav, co bylo úplně nejtěžší? Já si myslím, že úplně nejtěžší bylo rozhodnutí, co s tímhle objektem uděláme. Protože jsme ho koupili a několikrát jsme seděli společně se zastupiteli a vymýšleli jsme, jestli necháme jako hotel, nebo jestli z toho uděláme třeba dům s pečovatelskou službou. Takže možná nejtěžší bylo rozhodnutí, jak tento objekt bude fungovat. Jednohlasně jsme se přiklonili k tomu, že to bude hotel, že to prostě bude fungovat tak, jak to fungovalo. Tak to možná bylo nejtěžší, to rozhodnutí. Potom, když už se rozhodlo, tak jsme prostě začali vymýšlet, jakou vymyslet jinou službu, která nikde není, na co bychom mohli lákat hosty. Po té, co město hotel vydražilo, jste o něm měl určitě jistou představu. Naplnila se beze zbytku? Ano, v mém případě ano, protože já jsem od začátku propagoval to, že chci, aby byl hotel znovu otevřen. Samozřejmě byly i myšlenky hned ze začátku, než jsme do hotelu vstoupili, že v krajním případě by se hotel mohl i zbořit. Ale poté, co jsme hotel navštívili, poté, co ho město vydražilo, tak jsme se rozhodli, že ho znovu zprovozníme a byla to, dá se říct, schoda celého zastupitelstva. Na počátku jste měl určitou představu, naplnila se bez zbytku? Já myslím, že spíš ta moje představa, že naopak to přečilo moje očekávání. V průběhu té práce, kdy jsme na tom soustavně pracovali, tak už jsem viděl, že to bude čím dál tím lepší, až to bude daleko lepší, než jsme si na začátku dovedli představit. Jak vidíte budoucnost a co byste městskému hotelu popřál? Tak já samozřejmě musím vidět budoucnost pozitivně a přeji městskému hotelu, aby prosperoval, aby skvétal, aby byl vždy tak naplněný jako dnes. Budoucnost hotelu vidím růžově. Já jsem optimista a jsem přesvědčen, že najdeme brzy klientelu, která zde bude spokojená, bude nás často navštěvovat. A tím bych samozřejmě chtěl hotelu popřát hodně spokojených zákazníků, jak v restaurační části, v lázeňské části, tak i v hotelové části. A věřím, že se k nám budou do tohoto hotelu rádi vracet a doporučovat ho dalším. Trošku víc jsem optimista, takže já vidím budoucnost dobře. Já věřím, že hotel bude prosperovat, že to je vlastně zařízení nebo objekt ve Volarech, který tady chyběl a myslím si, že hotel ve Volarech
má své opodstatnění a že hotel bude prosperovat? Tak samozřejmě budoucnost vidím velice pozitivně. Kdybych to tak nevěděla, tak bych asi tomu nevěnovala tolik energie, ale protože věřím, že město se bude moc pyšnit tím, co může nabízet. Takže jo, vidím opravdu velice kladně, velice pozitivně.